Ahojte všichni. Každý nemocný člověk má právo dostat šanci na uzdravení. Tak mu ji pojďme všichni společně dát. V případě onemocnění leukémií je touto šancí dárcovství kostní dřeně. A proto jedu na dřeň. Tak pojď se mnou. Připoj se i ty k dárcům kostní dřeně a zaregistruj se během Barum Czech Rally Zlín nebo na kterékoliv transfuzní stanici v České republice. Co když to budeš právě ty, kdo může zachránit něčí život? www.jedunadřeň.cz